Správný hustící tlak. Každý mluví o energetické účinnosti automobilů a o snižování jimi produkovaných emisí CO2. Ovšem nejsnažší způsob, jak ušetřit palivo, je používat manometr, protože pouze správně nahuštěná pneumatika nabízí ideální valivý odpor a pomáhá ušetřit palivo. Studie pravidelně potvrzují, že více než polovina řidičů nejezdí na dostatečně nahuštěných pneumatikách. Pokud by všechny automobily měly správně nahuštěné pneumatiky, způsobilo by to podstatně vyšší snížení emisí CO2, než kdyby všechna auta byla opatřena pneumatikami s nízkým valivým odporem. Hustící tlak v pneumatice ji propůjčuje stabilitu a schopnost snášet zátěž. Při správném nahuštění pneumatiky je celá kontaktní plocha bez styku s vozovkou. Pokud však do pneumatiky napumpujeme příliš mnoho vzduchu, začne se zvedat nad zem, trochu jako balón. Ve styku s vozovkou je nyní pouze střední část pneumatiky. To za prvé zmenšuje kontaktní plochu, což znamená, že se snižuje brzdný výkon. Za druhé takové přehuštění pneumatiky způsobuje i méně pohodlnou jízdu. Na druhou stranu, pokud v pneumatice není dostatečný tlak, téměř výhradně se bude odvalovat po ramenou. To znamená, že bude docházet ke značnému opotřebení ramení části a velmi nepravidelnému zjíždění. To v konečném důsledku může vést k poškození pneumatiky. Vzhledem k tomu, že se pneumatika bude hodně deformovat, spotřeba paliva se bude zvyšovat. Tlak pneumatik doporučený výrobcem zpravidla naleznete na vnitřní straně krytu otvoru palivové nádrže nebo na rámu dveří. Tlak v pneumatikách byste v ideálním případě měli kontrolovat každé dva týdny.